Tak, dámy a pánové, jsme tu u dalšího videa, už třetího na mém kanále a docela to moc neroste, ale tak. Jsme tu nějaké creepypasty, budou na mém kanále creepypasty ze zvuků, tam zvenku se nevšimejte, náš pes teď štěká po všem, takže jdeme na to. Příběh obrázku Smiley Dog se skládá z klasické sestavy hororu. Amatérský spisovatel navštívil dům paní, která prý má historii, kterou si od ní může vypůjčit. Místo mluvení se dáma zamkla ve svém pokoji a plakala a vykřikovala o nočních můrách, vizích a různých dalších problémech. Všechno tohle se točilo kolem diskety, kterou dostala, obsahující obrázek Smiley JPG, což je Smiley Dog. Vyskytly se však další případy. Prohlížení toho obrázku vyvolá šílenství a neexistuje žádná kopie nebo přesný obraz na internetu. Existují akorát podobizny a jak je vytvořit. Skutečný obraz Smiley JPG je poznáván díky vlivu, který má na diváka, že skončí mrtvý. Připojení souborů, tedy šíření slova a rozposílání dále, je jediný způsob, jak zachránit sebe sama od Smiley Dog, který se objeví v něčím snu a žádá o šíření obrázku. Někteří říkají, že původní legenda začala s obrázkem ďábla. Další legenda říká, že pokud se osoba, která obdrží tuto přílohu Smiley JPG, rozhodne výzvu psa na obrázku ignorovat, obrázek začne procházet přeměnou. Obrázek začne rudnout a měnit se z psa na, někteří tvrdí, že na démona či na ďábla. Ale pravdou je, že když se podíváte pořádně, zjistíte, že sdílí podobou s již známou postavou creepypasty Jeff the Killer. Údajně obrázek psa přiměje člověka k šílenství a když ztratí své duševní zdraví, Jeff the Killer přijde a dotyčného zabije. No, tak to je všechno, jak dlouho točíme, no 3 minutky. Tohle jsem nevydržel mimochodem já. A nevím, jestli je to creepypasta, tuhle neznám, Jeff the Killer znám, ale ještě jsem to obrázek. Ten, no, ten vám dává nebo. Tak to žádný není. Tak to bylo pro toto video všechno. No, další díl bude zase creepypasty nebo něco takového strašidelné povídky ode mě, vymyšlené mnou, nebo nějak tak prostě. Tak čau, báko, a mlíko s váma.